nějakých dalších. Běží na 150 CS. Ty vole, cože? Další knock? Můžeš? No, dobře. No, ty vole, já už mám jenom banány. Někde. Nemám shine. Jo, jo, tady před, podle mě East 75, kam. Jo, taky si myslím, jo. Já se nemůžu hnout, nějak jsem vyplý. Já to samý, jo. Zóna za 3 vteřiny. Last one. Je tam za tím stromem nalevo. Jo, přebíhá. Laurin, tady nahoře. Jo, dobře. Co ty vole? Za šutrem. Dobře. Dobře.